Tak co, hoši, jak vám to jde? Co pak nám to jde? Ale vám se to nějak táhne s placením. Děláme na tom půl roku, už skoro končíme. Ne, pánové, zatím nekončíme. Pokud se nezjistí, jak silné dolze, než to mají fungovat, tak nekončíme. Žádné starosti, hoši, kouká z toho. Pořádný balík. Ale kdy? Podívejte, Liška, ukrást cihlu nebo flašku špiritusu, to dovede každý vůl. Ale my tady krademe myšlenku. Za světovou myšlenku, rozumíte? No jo, ale my si říkáme, že co je doma, to se počítá, víš? No. Člověče, Liško, až nám sem budou jezdit prachatý báby z celého světa, my z nich budeme dělat výstavní kočky, víte, co to bude za kšeft? No. Abyste neřekli, že jsem škod. Záloha.